Ahoj, tady Pavel Říha. Zdravím vás u druhého videa Milionové výzvy, ve kterém chci s váma sdílet nenápadnou strategickou chybu, která doslova zabíjí až 90% drobných online podnikatelů. Co tím myslím, že je zabíjí? Jednoduše to, že prostě jdou do svého online podnikání s nějakou vizí, s nějakým nadšením, chci vybudovat svobodný životní styl, uh, chci vytvořit dobrý zázemí pro svoji rodinu, chci mít čas na to, co mě baví, chci dělat to, co mě baví. A odcházejí vyhořelí, odcházejí naštvaný, odcházejí s pocitem, že už vyzkoušeli všechno a nic nefunguje. Uh, strávil jsem na tom rok, dva, tři a pořád nevydělávám, pořád to nefunguje, pořád je to s prominutím na hovno. Tak, o tomhletom přesně mluvím. A spoustu podnikatelů totiž zkouší neustále nějaký nový taktiky, nový, nový postupy, nový nástroje. Hledají takový ty blištivý objekty, kdy už jim to konečně bude fungovat. Hledají nějakou fintu, jak by prostě jim to teď hned mohlo začít fungovat, jak by mohli vydělat prostě ideálně ještě tenhle ten týden. A prostě neustále se za něčím honí, neustále přeskakujou, nemají ten nadhled, protože jsou na začátku a tak bloudějí tím bludištěm, narážejí narážej do zdí, desetkrát předělaj web, nefunguje to, stokrát ho předělaj, jednou jdou psát blog, pak jim někdo řekne, že mají dělat facebookovou stránku, tak jdou dělat facebookovou stránku, pak se dozvědí, že mají radši dělat facebookovou skupinu, tak jdou dělat facebookovou skupinu, pak zjistí, že ještě nejsou na Instagramu, tak se věnují Instagramu, pak Messenger Marketing, už děláte Messenger Marketing, chatboty a co e-mailing, nezanedbáváte e-mailing, udějte si lepší prodejní stránku, vysílejte webináře, anebo ne, radši byste měli vysílat živě na Facebook. A co LinkedIn, už na něm jste? A neměli byste prostě být ještě na Pinterestu, na Twitteru a... a tak dále, a tak dále, jo. A teď magnety, e-book nebo online trénink, co mám dělat dřív. A tak neustále skáčou a dělají to, kde narazí na někoho, že říkají, kterým řekne, tohle je důležitý, tak tam skočí a děje tohle. Pak přeskočí úplně někam jinam. Teď ještě ideálně mají ne jeden, ale dva, tři, čtyři projekty a zase mezi tím skáčou. A neustále prostě jdou za novýma taktikama, novýma nástrojema, novýma příležitostma, až se v tom dokonale ztratějí. Stráví roky přípravou produktů, který pak ve výsledku nikdo nechce. A Makaj od nevidím do nevidím. Ty výsledky nejsou nikde. Blízcí už jsou na ně naštvaní, když ne hned tak později, že prostě furt slibujou, slibujou a nic z toho. A celý je to způsoben jednou zásadní věcí. To je ta hlavní chyba, o který dneska chci mluvit. Neúspěšní podnikatelé si myslí, často jsou přesvědčení a ještě to hrdě hlásí, že čas jsou peníze. A tak dřou víc času, aby se víc vydělali. Uh, tak tomu věnou skoro veškerý svůj čas. Kašlou na rodinu, kašlou na sebe, kašlou na děti uh, a dřív nebo později prostě skončí vyhořelý, skončí vyčerpaní, skončí rozvedení, zjistí, že děti vyrostly a vůbec je neviděli a prostě běží v tom kolečku, protože čas jsou přece peníze a tak nahrazují tu vteřinovou ručičku, která tam běhá furt dokola, jako křeček tam běžej, a aby zaplatili svoje náklady, aby zaplatili firem náklady, rodin náklady, daně, sociální, zdravotní, aby mohli to podnikání vůbec dělat, aby ušetřili na dovolenou, na nový auto, aby měli nějakou rezervu, aby měli na investice, aby si zachovali svůj životní styl, aby zlepšili svůj životní styl, tak tam stále běžej, makaj, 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 makaj a čekaj, že když budou ještě o trošku víc makat, tak už to snad konečně začne fungovat. A mám pro vás jednu zprávu. Nezačne. Nezačne to fungovat jinak, dokud nezměníte přístup, dokud nezměníte vlastně mindset, nastavení mysli. Není to o tom prostě makat ještě dvakrát víc a budeme to fungovat dvakrát líp. Vy nechcete, aby vám to fungovalo dvakrát líp. Když změníte přístup, když změníte nastavení mysli, tak vám to může fungovat desetkrát, dvacetkrát nebo stokrát líp. Když jsem tohle udělal v minulosti já ve svém podnikání, tak jsem z 22 násobil svoje příjmy v průběhu 19 měsíců. Ne proto, že jsem makal 22 krát víc, ale protože jsem změnil něco ve své hlavě. Změnil jsem myšlení. Přestal jsem myslet v tom duchu, že čas jsou peníze a tak budu víc makat, abych vydělal víc peněz. A uvědomil jsem si, že čas je důležitější než peníze. Čas je důležitější než peníze. A čas není to, co vám ty peníze vydělá. Čím víc budete dřít, tím víc vám zabere biznes času, tím dřív budete vyčerpaní, tím dřív. Skončíte prostě vyhořelý, rozvedete se, vrátíte se zpátky do zaměstnání, a budete naštvaní sami na sebe, že jste nedokázali uspět a rozjedete tu spirálu neúspěchu. Ztratíte nadhled a zahlutí vás nejnovější taktiky, zaručen postupy, nástroje a prostě a, s prominutím budete no někde, kde vůbec nechcete být. A, co? Tím chci říct. Já vám to ukážu na příkladu. Co, kdybych si dal závod, tady s nejrychlejším člověkem na světě, Usainem, Usainem Boltem, co, kdybychom si dali závod? Kdo by vyhrál? Kdo bude dřív v cíle? Co myslíte? Asi máte pravdu, že kdybychom oba měli sprintovat, tak možná Usain, ale... Otázka je, jaký budou pravidla. Pokud uh, poběžíme oba, je to jasné. Ale co, pokud Usain poběží, dáme to třeba na 15 km Usain poběží a já pojedu na kole. Jaký bude rozdíl pak? Přestože je to nejrychlejší člověk na světě. Přestože bude makat mnohem víc než já na tom kole, tak já dojedu za stejný časový úsek dál. Je to jednoduchý protože zatímco Josajnova strategie byla běh, moje strategie byla kolo. A já jsem vlastně investoval peníze, čas, energii do toho, abych získal kolo. Abych zlepšil svoji strategii. A pak od té chvíle všechno, od, všechno pro mě je snaží a dokážu za kratší čas dosahovat výrazně, výrazně uh, vyšších výsledků. Uh, co kdyby byl v závodě někdo třetí, kdo by neměl Svoje nohy, neměl by ani kolo, ale měl by auto, měl by formule. Okolik dál by se dostal, například za hodinu času, ten, kdo poběží, ten, kdo má kolo, a ten, kdo jede formulí. A co kdyby měl uh, raketoplán někdo? Kam se dostane za tu hodinu raketoplánem, zatímco ostatní prostě si to tam někde. A jedou na svém malém písečku, běhaj a běžej a běžej na plný prostě koule, na plnou sílu a doběhnou, OK, pár set metrů, pár kilometrů, zatímco raketoplán je někde na oběžen dráze. V čem je ten rozdíl? Rozdíl je ve strategii. Rozdíl je, že prostě můžete makat stokrát víc než všichni ostatní, ale toho z nejlepší strategií. Nikdy dohnat nemůžete. Uh, za stejný čas, pokud máte lepší strategii, máte stokrát větší a rychlejší výsledek. Ale ono se říká, jako. Oni se Rychlí výsledky se uh, na jednu stranu je lidi hledají a na druhou stranu se odsuzují, protože jsou vlastně nepochopen. Je to špatně uchopen. Lidi chtějí rychlej výsledek hned, ale nevytvořej si čas, prostor, nedaj energii tomu, aby vytvořili strategii, která jim bude dávat rychlý výsledky dlouhodobě. Ono to není o tom mít hned teď přes noc rychlej výsledek, ale je to o tom investovat svůj čas, svoji energii, svoji pozornost do toho, abych si prostě sestrojil nebo koupil to kolo, to auto, ten raketoplán. A tohle to úspěšní vědí. Úspěšní věnují úspěšní věnují extrémní, extrémní množství času právě tvorbě efektivních strategií, tvorbě efektivních systémů, aby pak z takový strategie mohli dlouhodobě těžit a neběželi jako ten křeček v kolečku, ale prostě letěli tím svým raketoplánem a byli si jistí, že mají dost času na sebe, že mají dost času na rodinu, že mají dost času na to, co je baví, že můžou žít životní styl snů, že si můžou odjet na tři měsíce na bora-bora zatímco prostě to podnikání jim bude dál vydělávat, zatímco ten raketoplán poletí za ně a rozhodně nedoženou ty, kteří běží jako křeček v kolotoči za mizernou vlastně odměnu se snaží to všechno dohnat a mají pocit, že větší úsilí je řešení jejich problémů, vydělá jim víc peněz a tak dále. Ne, pokud děláte něco stejně a zvýšíte úsilí, tak se akorát vyčerpáte. Pokud to neděláte vlastně dobře, pokud to neděláte strategicky, pokud to neděláte efektivně. Ale nikdy to není o vyšším úsilí. Je to o lepší strategii. Ne vynaložen úsilí nebo nějaký extrémní talent, ale chytrá, vytrvalá strategie rozhoduje o vítězi. Vždycky. Vytrvalost a strategie. To je to, co vás posune vpřed. A ani Usain Bolt vás nedoběhne, pokud poletíte raketoplánem. Když se vás zeptám, dám vám otázku. Myslíte si ještě, že vydělat milion korun je úspěch? Ano nebo ne? Řekněte si to na vás. Myslíte, že je to úspěch? Může to být úspěch, ale není to úspěch, pokud to za první nepomáhá druhým lidem, protože pak z toho nebudete mít radost. A pokud z toho nemáte radost, tak těžko to označit za úspěch. Pokud vás to nenaplňuje, tak to taky úspěch není. Ale hlavně, pokud to trvá příliš dlouho. Vydělat milion korun může být úspěch, pokud to dokážete za rok, pokud to dokážete za měsíc, pokud to dokážete za týden, anebo pokud to dokážete za večer, protože i to je dneska díky expert marketingu, díky chytrým online strategii možný. Ale není to úspěch, pokud to bude trvat celý život. Pokud vám to bude trvat celý život, tak je to vlastně ultimátní neúspěch minimálně v té o finanční oblasti. Vydělat milion korun za život je dneska nic a nebudete se mít dobře. To znamená, na čem tady záleží? Záleží na čase. Záleží za jaký čas to vyděláte. A právě proto je tak extrémně důležitý mít tu chytrou strategii, mít ten raketoplán a neběžet tam prostě pěšky, makat, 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 makat. Uh, tím se nikam nedostanete. Když k tomu připočteme, že nemáte na začátku ten nadhled a že tam narážíte do těch zdí a teď bloudíte a skáčete z jedné z jedn věci na druhou. To je druhá věc, proč to nefunguje. A je třeba postupovat strategicky i v tom, že děláte věci, na kterých pak dále stavíte. Ne, neustále poskakujete od něčeho, co vám někdo doporučil, že je dobrý k něčemu jinému, co vám někdo doporučil, že je dobrý od jednoho projektu k druhému. To nefunguje. A na to se vykašlete. Dejte si jednoduchý, jasný záměr, jednoduchou, jasnou strategii, kterou už někdo ověřil před váma, a tu pak následujte. To je jediná cesta, jak opustit tohleto šílen bludiště. Otázka možná je, jak rozeznat tu efektivní dlouhodobou strategii, která vám pomůže odstartovat biznis, co vás nejenom bez problémů uživí, ale zajistí vám ten životní styl snů, ten životní styl, který nám dneska internet a online přináší, kdy můžete pracovat kdykoliv, odkudkoliv, kdy děláte něco, co vás baví, co vás naplňuje, co pomáhá lidem. Uh, no a přesně o tom, jak se vlastně vyhnout tomuhle labirintu pokusů a omylů když prostě na tom internetu začínáte nebo zatím nejste nějak extra úspěšní v tom online prostředí. Tak právě o tom, jak se vyhnout tomu labirintu a zamířit, přímou cestou k ziskovému expert biznesu, ideálně tou nejkratší cestou, kde se to nabaluje jako sněhová koule, ideálně jak si postavit ten raketoplán, tak o tom jsem připravil online vysílání zdarma. Stačí, když se dole pod tímhletím videem, přihlásíte, je to zdarma a zúčastníte se mýho exkluzivního vysílání tři tajemství, jak za 12 měsíců vytvořit expert business s pozitivním vlivem na tisíce lidí, svobodou a milionem korun na účtu. Ten milion vám nemůžu slíbit, protože je to na vás. Je to na tom změnit ten mindset, začít dělat věci jinak. Ale na tom vysílání budu mluvit Právě o tom, jaký jsou ty pevné základy, na základě kterých pak můžete to milionový online podnikání vytvořit. Protože bez toho, abyste změnili pohled na některé věci, to prostě nepůjde. Klíčem není dřina, klíčem není talent, klíčem není nějaká dokonalá schopnost. Klíčem je strategie a klíčem je změna myšlení. A o tom budeme mluvit na webináři, takže zaregistrujte se dole pod videem a uvidíme se tam.